Přilby, jedeme. No tak, přilby, dělejte. Trenére. Co je? Mně to nejde. Díky, trenére. Od toho jsem tady. Trenére. Ano. Musím si odskočit. Já musím. Vydrž. Vydrž? Vydrž. Vydrž. Jo, vydrž. Ale trenére, to nejde. Vždyť ještě nikam nejedeme. Ale jo, jedeme. Trenére. Trenére. Na trati. Sanko, jsi mrtvej? Jo, vole. Teď se můžeš vymočit. Aha, už je pozdě. Neuvěřitelné.